Dobrý den. Toto je můj projekt chatařství, který je Summer Houses, což úplně není o zateplování, ale skoro. Vznikal od začátku roku 2000 sběrem výrazných chat. Vznikal fotografický soubor asi v 500 kusech a kniha a je roztočen film. Knihu jsem rozdělila na několik kapitol. Toto se týká českého trampingu, potom tam budou chaty, toto jsou prvorepublikové chaty z oblasti kolem Hradce Králové. Ty chaty, vlastně to, co sleduje, je výrazná osobnost jejich stavitele a zároveň majitele. Co se toho zateplování týká honem, tak tady je vlastně na těch prvorepublikových zajímavý, že nejdřív měli otevřený terasy, které se později zvětšovaly a zaskývaly. Tohle to je z období socialismu, kdy vlastně svět byl rozparcelován, český vesmír byl rozparcelován na obdélníky, do kterých si ty chaty našly svoje místečka. Tamhle v rohu bylo hybrid chaty a chalupy. Toto je další vlastně oblast, kterou jsem sledovala. Toto se týká vlastně sociálního, jak se k sobě ty jednotlivé objekty chovají, jak se staví ploty, samostatná velká kapitola, přestavění z jiných objektů, toto jsou houseboaty, které běhají po kopcích okolo a tedy. Tady pomalu přecházíme ke skleníkům, který jsem si říkala, že to by se mohlo týkat zateplování. Toto vlastně plave jakoby samostatný objekt na slapech. Tamhle je možný zateplování skalou, je to ze staveb po Němcích v Kokořínsku, kde teda, když spadly ty německé věci, tak se tam dostavily do toho chatičky. Tohle moc o zateplování není, ale jsou to ploty, které zase se dají rozdělit do kapitol. Šíří se částečně jako lidová architektura, to znamená, že někdo ve vesnici je dělá částečně, prostě dělá, svařuje a tím pádem se to šíří. A tady se dostáváme ke skleníkům, které jsou zase rozděleny na petlahlové stavby, stavby z oken, vlastně konstrukce potažené polystyrenem a tak dál a tak dál. Tadyhle ta stavba vepředu, to je tak z roku 90 a to se mi tam chlubil, že je asi 5 let před tím, než to Přemek Podlaha hlásal v televizi. Tamhle to mi přijde, toto je výjimečný, to je z Luxfer postaveno, taky výjimečný z autobusových oken. Tamhle to si myslím, že jsou to takové jako šperky, tam to je krajkový. Dalo by se vlastně na tom postavit i, měla jsem v mysli i jako kunsthistorický projekt, co se týká konstrukce střech těch staveb. Jinak k těm petlohovým skleníkům, ta flaška vydrží údajně 450 let, některý dvakrát tolik, ale v současné době někdo na Islandě objevil student flašku, která je z zaslechla jsem, z mořských hřas a soli a ta se rozpadne, když z ní vyteče voda. Toto je záběr na celkový soubor, který tak nějak jezdil po světě, ten jsem skládala jinak než ty kapitoly v knize. Ty fotky spolu navzájem reagují, že to není rozděleno tak, jak jsem popisovala předtím, ale vlastně naopak tady dochází k různému napětí mezi jednotlivýma stavbama, jako socialistický, trampingový a tedy. Toto je jedna z posledních instalací, kdy jsem se rozhodla vlastně instalovat kutilsky bez použití centimetru, jenom jako to intuitivně dávat na zeď, jako to dělali ti chataři. No. A co z toho vlastně vyjde, jako by zpracovat ten prostor, kterým to je. Toto je už jako průzkum pro film, který je rozpracován už nějakou dobu, kdy jsem docházela, vlastně jsem si dělala znovu průzkum těch staveb, které existují a jak vyšly, čili jedna, druhá, jak jsou přestaveny po 8 nebo 9 letech, asi takových 80% už jich neexistuje, tohleto jsou ty, které jsem dohledala, že existují. Většinou je odplavala voda, nebo je lidi přestavili podle Baumaxu Bauhausu. Toto jsou první záběry z filmu, takový průzkum
kdy je rozpracován film, kdy jsem se snažila udělat vlastně filmový formát velký, s tím, že bych tam nepoužila člověka, což se ukázalo jako hodinový útvar vlastně hodně náročný, takže se na tom pořádal, pracuje. Toto jsou zase různý vlastně ne věci z výstavního souboru, spíš jako skici obrazový do toho filmu. No, tím, že by se jakoby ve filmu neobjevil pohyb, toto jsou přímo už vlastně vzniklo několik desítek hodin a trailer, prošlo to nějakým ex-oriente films a Jihlavou, ale pak se objevily důležitější věci, takže toto zatím čeká. Tím, že jsem tam nakonec neměla člověka, tak bylo potřeba vyrobit velký grip. Tak tohle jsou záběry vlastně z prvního natáčení, kdy jsme kombinovali, můj manžel stavěl v lese koleje, dosáhli jsme rekordu až 60 metrů, což je naprosto, naprosto výjimečný. Vytáhli jsme to do lesa, měli jsme profesionální kameru. A tohle to jsem dala na závěr ještě dvě fotky z jiného projektu, to se týká fotografií Bukurešti, které jsem zpracovávala taky asi už před 10 lety pro České kulturní centrum v Bukurešti. A to hlavní, co jsem jakoby sledovala, je, jak se ty stavby k sobě chovají. Že Bukurešť má bohatou architekturu, prvorepublikovou, a tohle tam vzniká, co by se tak jako mohlo dotýkat zateplování. Tak, děkuji.